Potřebuji kámo srát, ty vole. Čekaj, jestli zapnu kámo konduit, abych mohl to ovládat přes mobil. Jdu srát, zkusím rychle. 12 seconds later. Co tady, chlapci? Co to používáš do ovládat z mobilu? Napiš do Google LOL Mimit. Docela OP věcička, na kterou jsem přišel nedávno. Sleduj. Mám doma je lobby. To v mobilu. Můžu pikovat odkudkoliv. Čau, smažím ranolky, to je hezky, jsem se vysral, kámo. Mám teďka úplně výtečnou stolici poslední dny. Fakt, že to prostě kámo sklouzne a hotovo. Jako mají kámo Shivana, Jarvan, Rakan, plus Yasuo, to je docela incenný kombo, je to být ale zvládnutelný. Jsem skoro kámo ve svým píku tuto season, ještě 5 výher, no. A to není to Yasuo, mě může vědět, bez problému. Ještě to můžu ještě pušnout. Můžu chtěl bejt, můj flash, ale změl se tam vardu. Jako kdybych tam neměl vardu, tak to asi flashu se zůsobí, popravdě. Nice try action od něho. Ježišmarja. To je trumpeta. 80% viděný jsou, by the way. Tak ještě jednu wave, no. Nice. Věc takové na Dark Souls, taky mám zpátky, jo, opa. Možná jsem se zvlášil ten Yasuo, kámo, jemu to blokne celý moje kvěčko silný. Jej, to je Jarvan, ale zhrýla se tady na mě, jde. Ach jo. Ach jo, proč tam čekám, proč se čistovali jako dál. Nice. Pěkně šetři Včko na poslední chvíli, kámo, to je ono. Nice.
Třeba Mejajs. Nebudu fešovat pro ní, kámo. Drake, Baron. A pořád jde Samira pomoct, proč je Samira? Ne, kámo, nemůžu nadávat za to, že jsou prostě skurvenci špatný. Tady bych se smál, kámo, týpko je třeba na vozejku, že neumí utíkat. Asi já nemůžu ani flimit, kámo, mě jich líto prostě, mě jich líto reálně, že jsou tak špatný. Nemůžu prostě, já nemůžu urážet, kámo. Nemůžu je urážet, prostě nemůžu. A já mám takovou chutit tohle. Proč? Helgorek, ty jsi přesně ten typ člověka, co mi říkala včera. Včera mi Eva říkala, že Twitch chat se snaží prostě permanentně vyprovokovat, že to jsou prostě jak pětiletí děti, který prostě třeba když máš dítě, který řekne a mami, proč se jmenuju Kristýna? A ty řekneš, ne, my se to vybrali, a oni, a ona, a proč? A proč? A proč? Tak do tebe šťouchaj, víš? Tak tě provokujou. A proč, mámo? Takový to prostě haranči skudený. Tak to je přesně Twitch chat, kámo, oni se prostě snaží vyprovokovat, a prostě, a proč? A ne, da ne. To přesně, ale Eva má pravdu, kámo, tak to přesně funguje, tak to actually funguje. A čuj, ty kadrej. Prostě běž, kamaráde. Tak. Bafnutá šivaná. Quadra kilo! Nice. GGP. Když kámo pak stačí, že má ADC jako ruce a reálně to OP, když se na fině nevadí mír. Protože oni za tu cenu, že postaví full resist, tak pak moje AD to má úplně free. Já jsem ještě na farmě damage, viď? OK, 2-0, tyhle, že bychom dneska šli kámo 100% win streak až do kina, to by bylo OP. OK, 303 LP, ty magore, 303 LP, kamaráde. No tak to je, ty vole! To jde na Twitter, to jde na Twitter, teda na X-ko.